No, než vám udělám bodku, jak říkám, bodku vyloženě vánoční, tak vám zahraju ještě jednu známou melodii od Giuseppe. Protože jsem to hrál už do roku před 4 lety a měl jsem s ním veliký úspěch. Tam ty paní, co tam seděli, tak úplně tak to bylo tak hezký. Tak já hrám, jo? Takže studenti, poslouchejte. vyloženě zajímavou pro vás, protože já jsem v těchto dnech tady s dvěma krásnými holkami a oni jsou totiž zpěvačky. A ta menší, ta má 9 let a je úplně skvělá a přijde k nám teďka a zaspívá nám něco slovenský, to bude hudba. Bye, Pančo.
zaspěvám vám pěsničku. Tichou noc. Takže jsme v postele. To je malá hvězdička. Šikovná to holčička. Tak, teďka vám ještě musím říct další. Jo, a lidé říkají, jestli to není moje dcéra. Ne, manželka. A teďka vám ještě udělám druhý bombónek, který bude možná ještě zajímavější. Protože mám tady sebou ještě druhou kamarádku, která tamhle čeká, ale ona neumí vůbec nic slyšíš po slovensky, kromě jedné písničky. Hanic, pojď sem k nám. A poslední písničkou bude písnička, kterou budeme představit. A ji představím tím, že tady udělám takovou maličkost. Já vám pustím hudební nástroj. A ten hudební nástroj, i tak se jmenuje ta písnička. Dobrý. A to překvapení spočívá v tom, že ona vám to zaspívá slovensky. To bude zelené.
Pero si seber. Abych šel. Ahoj. To je pro vás. Já se až stydím. Jo, tak musíte jedno patro, ne? Tušky. Jo. Tak já půjdu. To fotím, ne? Natáčam. Fotím, ja ty natáčaš, tak sorry. Normálně dám. Já jsem zvířené.